Krásné úterní ráno, vážení přátelé, a vítejte u vašich oblíbených ranních komentovaných zpráv. Pevně věřím, že jste se dobře vyspali a jste plní energie budovat lepší zem a lepší zítřky, protože to, co na nás vláda chystá, tak to ani jinak nepůjde. Kromě těch všech šílených návrhů, které z nich padají, i přesto, že si vyplácejí různí ředitelé státních institucí, náměstci, ministrů a podobně nejvyšší odměny vůbec v historii, tak přišli s tím, že by nám mohli navýšit DPH na 23%. To je vidět, že ti poradci, co tam sedí a mají tam nerv a tam rozhodně sedí chytří lidé, tak tam evidentně asi nikdo není z těch, kteří chápou, že nízké daně rovná se ochota platit. To znamená přesně naopak, když je krize a ty daně se srovnají, udělají se velmi jednoduché, prosté a hlavně vymahatelné, tak ten stát vybere daleko více peněz. To je x případů. To člověk nemusí být nějaký génius, aby na tady to přišel. Vím, že to se u nás největší pravděpodobností nestane. No a tam, kde daně jsou opravdu nízké nebo téměř žádné, tak ty státy patří mezi nejbohatší na světě. Tak čím to asi bude? Protože tam samozřejmě lidé chtějí podnikat a protože tím, že tam utrácejí ty peníze, skupují tam nemovitosti a tak dále, tráví tam ten čas, no tak se tam daří těm obchodům, že jo, které se na to naváží. Takže jako já prostě, nebo navazují, já jako nevím, co na tady to říct, mě na to docházejí slova, protože co se teď děje, je šedá ekonomika. To znamená, spousta lidí skutečně se odsunula do té šedé ekonomiky, ruší živnosti a spoustu věcí se dělá takzvaně bez papíru. Ono to tak bylo vždycky, země koruny české jsou tím proslulé, ale teď to bude ještě mnohem více, protože tyhle ty nápady, které oni mají, tak to člověka prostě nebaví, nepůjde do toho, protože už jenom to, že někdo v této zemi podniká, je obrovské riziko a nese na sebe celé to riziko. A takové ty představy, jakože si ten podnikatel ráno dá 25 v bazénu, pak si sedne na kýbl a ten naplní penězi, tak to je naprosto liché. Takže tudy cesta, přátelé z vlády, teda, nebo spíš nepřátelé, tudy cesta opravdu nevede. To je to samé, jako ždímete, kde můžete, zaměstnance, tak to taky není úplně správná cesta. Oni ti lidé už toho mají dost, už jenom tím, jak jim končí fixace na hypotéky a podobně, a myslím si, že jako tohle to je úplně dorazí. Takže vůbec se nedivím, že ekonomické ukazatele České republiky jsou tam, kde jsou, s touto vládou rozpočtové katastrofy. Pardon, vždycky, když se rozmluvím po ránu, tak to chvilku trvá. No, Německo chystá velkou topnou revoluci. Konec fosilních kotlů. Představte si to, protože nejpozději v roce 2045 musí být klimaticky neutrální. A jenom pro vaši představu, domácností s kotly na topné oleje je podle statistik přes 30 milionů jednotek. To je neuvěřitelný topných. A tenhle ten přechod na tohleto zelené progresivní šílenství, tak nejenom, že je neuvěřitelně drahé, ale je to taky prakticky nemožné. Nehledě na to, že co z toho jako bude ten svět mít, jako že se vypne Evropa, zhasne Evropa, že to tady bude vypadat jak v Severní Koreji. Co z toho ten svět bude mít ekologického? Vůbec nic, akorát se nám všichni vysmějí. Tohle skutečně není cesta ekologie, tohle je cesta do pekla a vůbec nic se tím nezmění. No, šéf největšího akcionáře Credit Suisse končí. Jeho slova sestřelila akcie banky dolů a jde o předsedu správní rady Saudi National Bank. Takže
je to ze Saudské Arábie a samozřejmě už se odkrývají ty věci, proč nebyla banka schopná likvidity a vyplácení těch peněz, kolik těch akcionářů se stahovalo z banky a jakým způsobem do toho sběrnu museli zasáhnout centrálně a zachraňovat banku starou 167 let, druhou největší ve Švýcarsku. Tady vidíte, že i něco tak stabilního, jako je švýcarská banka, prostě může skončit. Tak to bohužel je. Máme zbraně schopné zničit Spojené státy, řekl šéf ruské bezpečnostní rady. No, tak tomu bych i věřil, že je mají. A samozřejmě už ta smlouva s Běloruskem, posunutí těch jaderných zbraní blíže k Evropě, tak to je jako jedna stránka věci. No a ta druhá je na druhé straně více na východě, takže věřím, že odtud je možnost zasáhnout Spojené státy. Stejné zbraně ale má Severní Korea. V Severní Koreji je hlad obrovský a vypadá to, že se bude opakovat to, co v 94. ten obrovský hladomor. Je to něco příšerného, ale to se nehodí do krámu řešit, protože bombardiáka Kima, toho si Spojené státy americké drží, protože ten je tam potřebný. No, podpora Ukrajině se vyčerpává. To je ještě takový dodatek, který řekla prezidentka Čaputová na Slovensku a lidé už toho mají dost, už jsou z toho unavení, tak oni jsou z toho unavení i Ukrajinci, samozřejmě jsou z toho unavení Rusové, no ale evidentně z toho nejsou unavené Spojené státy americké, protože ty tam právě mají ty zájmy. Jo, to znamená, když se někdo zeptá, kdy skončí válka na Ukrajině, tak já osobně si myslím, že až to přestanou chtít Spojené státy americké. A jako nemyslím si to jenom já, neříkám to jenom já, ale říká to například Donald Trump. Jinak Donald Trump se bojí, že dneska bude zatčen a nic na něj prý nemají. A protože usiluje o znovu zvolení v roce 2024, tak samozřejmě jsou teď probíhají primárky, no tak je potřeba Trumpa se zbavit a odstranit ho, tak to si myslím, že je naprosto jasné. A když se člověk podívá na tu plejádu těch nestátníků, tak by to bylo docela příjemné, kdyby se Donald Trump stal americkým prezidentem a věřím tomu, že pokud by se to stalo, tak by ukončil konflikt na Ukrajině, protože když přestane vyzbrojování a usedne se místo toho k jednacímu stolu, tak by to šlo. Ale tam ještě je jeden činitel a to je, že Kyjev přeneseně přesvědčili ne Spojené státy americké jenom, ale hlavně Velká Británie, která tam hraje roli katalyzátoru a má tam obrovské zájmy. Ono, když se na to člověk podívá, tak vemte si, že my tady z jedné strany si hrajeme na hrozné ekologii a jak je potřeba zachránit planetu a na druhé straně se podívejte, co se děje na Ukrajině s ornou půdou, kolik se tam toho denně vystřílí. Nevěřím tomu, že ty bomby jsou uhlíkově neutrální a samozřejmě to obrovsky ničí tu přírodu, notabene ve chvíli, kdy se tam používají zbraně, které mají ochuzený uran. Takže to samozřejmě bude mít devastující účinky na tu krajinu. Vážení přátelé, já vám přeji, ať máte krásný den, ať se vám všem moc daří. Brzy se s některými z vás uslyším, moc se na vás všechny těším a mějte se krásně.